každému zadáme jednu speciální věc, které do své výměny musí zapracovat. Poprosím Pétě, abyste zadali emoci, strach. Helence zadáme povolání. Dobře. Pavlovi zadáme předmět. Rubikova kostka. A budeme pokračovat. Co bude mít Toby? Toby bude mít zvíře. An animal for Toby. Tiger. Okay. Maja bude mít nějakou deformaci. Deformation? Some kind of deformation. Blindness, okay, blindness. Oh, blind. A poslední si dáme například jídlo, nějaký pěkný pokrm. Wurst? A sakra. Wurst! Ah, wunderbar. Wurst ist gut. Sit down, class. Today we will do a woman body. So, please come here. Sometimes I think my dog is speaking with me. Hey, I'm a kind of special tiger. Really? Really? Like this? Are you sure? Yes, like this. To the end of time, like this. I should be scared, but I'm a little bored. About that yellow board? No, yellow board. I am bored. You're boring. But I painted this yellow board just for you. For really? Our day. Really? Don't you remember? It's our wedding day. Mé jméno je Aborigine z Jokus a jsem na výpravě za Rubikovou kostkou. Za tou věcí, jak má šestra, dotáčí se, já to nikdy nedělám dohromady. Přesně tak. Musíte být se mnou na mé výpravě. Dobře, ale mám hrozný strach. Nevadí, zařídí melodie a se mnou se bát nebudete. Tak.